Takže čau lidi, já jsem Ambry a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to další díl ze série LEGO Fortnite, konkrétně pátý. Vítám vás u mý nový vesničky, tady u toho krásného jezírka. Takže myslím si, že můžeme jít rovnou na to. No, takže vidíme, že naši dva občané už mají svoji práci očividně hotovou, takže se jich zeptáme, co nám přinesli. Takže, jak jde tvoje práce? Grillovaný maso a upečený vajíčka. Kámo, tak ty jsi frajer. A jak se má naše Maisy? Čo Maisy, stůj! Jo, už je to skoro jak v realitě, se mnou holky nechtějí bavit. Takže, jak ti jde práce? Máš nějaké dřevo, knockwood rody, wooden rody. Let's go. Děkuji moc. Extrémně moc nám toho dali. Máme tady další týpečku, která chce asi určitě taky práci, tak se jí zeptám. Jmenuje se Sunflower, jmenuje se Slunečnice po česky. Dobrý čas na to získat si nějaký nový přátelé, to máš pravdu. Můžeš bydlet v mý vesnici. Ano, jo, bydlím v mý vesnici. Že je prej moc stísněná moje vesnice. Dobře, tak můžeme přistavit nový baráček, protože tohle mi asi očividně málo. Já jsem placenu čestku, abych si uklidil nějaký věci ještě. A myslím si, že se můžu vydat na rozšiřování našeho baráčku. 20 vajíček a 10 masa. No to není možný, gal. Jsou fakt dobrý ty vesničky. Tak uklidil jsem si všechen bordel a utěžit nějaký to dřevo, aby jsme mohli postavit další baráček. Tak hra mi už říká, že jsem hladovej, ale já od mých vesničanů mám tady krásný masíčko. Let's go. Dokonce mi to přidalo dva životy. Já si nám zase zpátky do ruky tu torčku, protože je tady fakt má. To je ale obrovský strom, kolik z něho budu mít dřeva schválně. Cujo, to je kláda. Dokonce to zničilo pár kamenů a stromů okolo. Docela dobrá farma. Můžu to popostrčit a zničit tím tamhle ten strom? Jo, asi je to na mě moc těžký, tak já to zničím. Samozřejmě, že po mně půjdou zase tyhle ty blázni. Teď vůbec víte, že mi vůbec nic nemůžete. Mělo by to aspoň 150 dřeva, abych to mohl jako fakt pořádně vyupgradit. Teď mám 70. Wow, teď to zbořilo dva stromy. Nevidíme, když jsem za stromem? Nevidím. Takhle neviditelný jsem. A už mě viděl, už mě viděl. Au, to mě dokonce vypraštil, frajer. Naštěstí, jak jsme zjistili v minulých dílech, tak dřevo se tady obnovuje tak, že ty stromy znova vyrostou. Takže si myslím, že je to fakt super. Tak už mám 156 dřeva, tak ještě tady vytěžím tyhle dva stromy a jdu domů. Takže je krásně den a já se můžu vrhnout do rekonstrukce naší vesnice. Takže jaký barák si vyberu teďko? Asi bych zkusil nějaký ten modernější, třeba tuhle tu kabinu. A potřebuju 83 dřeva, takže ty můžu udělat dokonce dvě. Tak udělám tady na kraji. Tak, a máme hotovo. Ale já si to samozřejmě upravím, protože to bych nebyl já, kdybych si něco neudělal po svém. Protože tady vevnitř třeba tyhle zdi jsou úplně zbytečný, že jo? Tak. Aby se sem víc vešlo, takže tady budu bydlet asi já. Ale doběhnu si pro dřevo, abych si mohl udělat ty levnější postele. Co ty tady tvoříš? Burp juice mi udělal. Tak dík, no. Tady mi svítí, že můžu zase upgradeovat naší vesnici. Co na to budu potřebovat? Nic moc, tak já si pro to hned dojdu a upgradeuji. Tak, upgrade. Co se nám odemplo? Můžeme tvořit nový velký barák tady. Tady nějaký ještě větší. To bude stát další upgrade. Skoro nic, to je taky levný. Takže do mýho krásného baráčku si taky tady placenu postel. Radši dvě, bych tady mohl být Joe's Macy. Můžu jí sem dát? Samozřejmě, že jí sem můžu dát rovně. Tak se mi to líbí. A co bych chtěl dneska udělat? Chtěl bych si upgradenout workbench zase. Podívat se, co novýho bude moc kraftit. Taky bych si mohl sem vysadit svoje vlastní sazeničky, což dělám co nejrychleji, aby mi to tady rostlo. Měl bych si na to asi udělat nějakou plošinu, kdyby to šlo někam zasadit. Tak, dělal jsem si tady na to krásný plácek a můžu si sem rovnou dát tyhle ty garden ploty, na který se dá sázet. Chtěl bych to asi ještě jednou. Tak. Tak a teďko jestli mám ještě nějaký semínka, protože vlastně na takový je docela dobrý. Protože nemám semínka, tak je zkusím někde sehnout. Ok, takže tady zase ta farma, už chceš bydlet v mý vesnici? Jo, samozřejmě, že pro tebe mám místo, kde můžeš spát, samozřejmě. Takže právě tamhle dálce vidím další čestu. Tak si krásně otevřeme, snad tam bude něco fakt dobrýho. Jo, jak mě to odhodilo, co to je? No co je v té čestce? A už se mi otevřela, ale nic z ní? Jo, něco v ní vypadlo, ale nějaký fakt jako bordely.
No nic, nevadí. Takže je ráno a já se jdu porozhlídnout okolo tady jezera, jestli tady není zase něco zajímavého. Protože to jezero je fakt velký a myslím si, že než ho obejdu celý, tak to zabere docela času. Potřeba bych nějaký ovce, protože by mě zajímalo, co se dá dělat z vlny. Takhle, já jim musím asi pohladit, aby mi dělala vlnu, co? Je. Kolikrát můžu pohladit za chvíli? Vydala jenom jednu vlnu. Můžete jí třeba drpnout na zemi nějaký jídlo? Fakt že jo, ono si to jídlo sežere a dá mi za to aspoň nějakou vlnu. Dá mi za to vlnu, let's go. Nějaký most pustý, to nejde vůbec, že tady v týře je něco takový dělat. Aha, tady jsou nějaký vetřelci, ne, domorodci. Vetřelci. No pojďte do mě, pojďte do mě, pojďte do mě. Au, ale oni docela dávaj. Ne, nechte mě, au, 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 au. Dobrý, tady mají jenom ohýnek. Super. Jako žádný třeba itemy by mi dát nemohli. Tak pojď do mě, vlku, pojď. Já se tě vůbec nebojím. Vůbec se tě nebojím. Vůbec. No, pojď do mě. Let's go. Hala, co mi ukáže? Ukážeš. Větluška. Tak mi ukáž, kam mě vedeš. Mě nevede do tohohle baráku, jo. Kam mě vede? Čestce tady. Co v té čestce? Mlíko mi bylo v čestce. Pětkrát. Mě zajímalo, k čemu je mlíko. Ale můžu se podívat rovnou tady, jestli tady něco není. Užitečný, nic tady není. Bohužel. Ale v tamtý zříceniny by mohlo něco být. Prosím, ať tady něco je. To se není prázdný. Ať to se prázdný, to nevadí. Jinak pokud chcete nějaký další hry, abych točil, tak můžete určitě napsat do komentářů. A rozhodně dejte like a odběr. Tamhle vidím nějaký kouř, tak se podívám. Schválně, jestli tam jsou nějaký zase domorodci, nebo co tam bude. Jo, to je kouř z mý starý bejsky, já se vždycky tady leknu, co tam v dálce čoudí. A ono nic, je tak morbidní, já prostě z ní vyžebrám vajíčko a pak je zabiju na maso. Hele, mám mu nějaká lvoholka, nebo tigroholka, něco jako mě. Čau, jmenuje se Tabby. Tabby, tak chceš bydlet v ní vesnici, nebo nechceš? Pojď sem. Už je moc stísněná tato vesnice, takže ty chceš ještě další barák, abych sem postavil, jo. No dobře, tak já dojdu natěžit zase nějaký dřevo. A zkusím teda ještě trošku zvětšit tu vesnici, aby si nestěžovali, že je to tady moc stísněný. A získám tuhle novou vesničanku. Jdu 169 dřeva, abych mohl postavit ten velký barák, takže asi víte, co je v plánu. Co to je za obludu? Holo, hustý. V příštím díle se určitě podíváme na tuhle obludu a zkusíme ji nějak zabít. Co to je? Hustý. To je navázá rány. Jak jde po těch skeletonech? Hustý. Takže příště bych se na ní určitě šel podívat. Ne, nechoď za mnou. Kámo, hlavně snad nepůjde teď za mnou. Ne. Na druhou stranu se otočadí, no, snad nepůjde do mý vesnice. Vypadá to, že se na mě vykašlal. Nebo? Snad jo. Jo. Takže já už mám dostatek materiálu na to, aby vycraftil další tenhle ten baráček. Tak, myslím, že takhle na rohu naší vesnice můžu placenout další barák. A rovnou ho postavím, protože na něj mám materiál. Podle mých výpočtů bych na něj ten materiál měl mít. Jestli ne, tak... Tak nemůžu počítat. Ale já samozřejmě počítat umím, takže jako čeho se bojíte, víš to. Tak, teďka už začnu s předcíní. Pět a šest, takže máme hotový baráček novej, to je hustý. A ten je fakt pěkný, ten už vypadá jako reálný barák skoro. Už to není taková chatrč jako naše tady dvě začáteční dílny, to je taky hustý. To ty, udělal jsem už nějaký drinky zase. Jo, slev juice a slurp juice. Tak, a já už si můžu upgradeovat tu vesnici znova. Takže potřebuji 20 nokrutů a 30 granic. Jak se máš ty, Macy? Mám jenom 19 nokrutů.
kámo, ne. No tak se asi zase bude v příštím díle těžit, no. Vypadá to tak, že mi už dochází kořeny a marble už taky moc nemáme. Z toho, co jsme měli za začátku, takže v příštím díle určitě půjdu těžit a půjdu vyfajtit to monstrum. Takže myslím si, že s těma obrovskýma upgradema vesnice a s našima vesničanama se můžu pro dnešní díl rozloučit a že v příštím díle vás čeká spousta nových upgradeů a hlavně fight s tím monstrem, co jste viděli v dnešním díle. Takže zdarec!